Jestli není další, tamhle má přednost pan Strhlík, pan Pánek a pak pan Roček. Já jsem to navázal, jak jsem vlastně už i to navazuje na co, na ten nakázor, který jste zmínil hned na začátku, že vlastně přímo volbu si nepreferoval a radši se nepřijmou. Tak znamená to teda, jaký budete prezident, protože s tím přímo volbu přichází zvýšená zvýšení kredit prezidenta a vlastně zvýšená nějaká odpovědnost. A co se teda dělal? Vrátíte se, se snažil být ten nepřímý, který tím moc tolik nemá? Nebo že se to využívá, třeba by si nemáš, tak tím perem být. To je zrovna přesně otázka na jejíž odpověď. Nemusíte odpovědět, pokud si myslíš, že tady by to zkompromitovalo. To je právě pro ty nepřátelé, to je pro ty nepřátelé lidstva. Ale já na to klidně odpovím nějakým obecnějším způsobem. Všichni, kdo si vymodlili přímou volbu prezidenta, ať zapomenou na mír a klid ústavních institucí. Do nynějška prezident podepisuje 96% zákonů, možná i 97%. Hlasoval by asi tak pro 3. Důvod je jednoduchý. Je přesvědčen, že z povahy jeho mandátu plyne, že nemá tady existovat permanentní boj ústavních institucí. Na tento klid a mír zásadních ústavních institucí, ať zapomenou všichni, kdo si vymodlili přímo volbu prezidenta. K tomuto jakýkoliv příští prezident nebude mít žádný důvod, snad s výjimkou toho, že bude veliký kámoš současné aktuální vládní většiny, což je velmi napravděpodobné, spíše budou už navždy různé formy kohabitace. Čili umím si představit pro všechny příští, pokud budou přímo volené prezidenty, že bude vracet 90% zákonů. Anebo že bude volit tu variantu, při které ústavní znalkyně typu Gajduškové budou vykřikovat, že to se nesmí. Prostě ten zákon normálně nechá vejít, ani se ho nedotkne. Že řekne, pod tím já podepsaný nebudu. Já prostě pod tím podepsaný nebudu. Co ho k tomu bude nutit? Co ho bude nutit k tomu, aby vládě, s kterou nesouhlasí, za 5 let podepsal jedinýho velvyslance. Co k tomu bude nutit? Nic. Nic. Vůbec nic. Jedině nějaký biznis, nějaký obchod. Říkám za současného stavu kompetencí. Ty kompetence jsou zdrcující, jsou větší, než se lidi myslí. Existuje určitý úzus, že není zvykem chodit do krajností v kompetencích. A proto lidi získávají zkreslenou představu o míře těch kompetencí. Já řeknu typický příklad. Rok 2006, kdy se mnozí z nás vztekali na Paroubka, že při výsledku voleb, kterému se říká 100-100, přitom nikde před volbami se neříkalo, že kandidují socialisti s komunisty do společné vlády, protože v tom případě v předchozích volbách tam měli dokonce převahu a vládu by dávno udělali. Ale budiž, 100-100 to nebylo, ale byla dohromady 100 plus nějaké nesourodé části, ale 100 na dohodu o vládě, kdy využil možností blokovat ustavující schůzi poslanecké sněmovny, protože podle naší ústavy teprve ukončením ustavující schůze sněmovny je povinna dosavadní vláda, čili jeho, podat demisi. A kdyby nedošlo k tehdejšímu kompromisu s dočasným na 4 roky fungujícím Vlčkem, tak Paroubek by vládnul celý 4 roky, podle ústavy. A lidi mohli vylítnout z kůže jenom proto, že si kladl určité podmínky, že to umožní.
No, nutilo ho k tomu někdo? Nenutil vůbec nějaká ústava nebo něco podobného. Pouze si zakoketoval s možností přiblížit se té hranici možného, co mu dává ta kompetence. Nešel až na doraz, protože nevěděl, jestli případné partnery nebude někdy potřebovat nějaké další jiné dohody. Přímo volený prezident nic takového potřebovat nebude. Nic takového potřebovat nebude. A první konflikt s legislativou formou nějakého impeachmentu může přijít klidně půl roku po prezidentských volbách. A s velkou pravděpodobností v případě, že to bude kohabitační nějaká bilance, tak přijde. Ať už bude prezidentem kdokoliv.